Takže dobrý den, vážení přátelé, vážení diváci, já vás vítám u dalšího videa, tentokrát opět z kamery. Doufám, že to uvidíte krásně a jedná se o můj challenge. Jedná se o to, že musím říct tu nejpálivější čili papričku, tady můžete vidět. Musím ji sníst bez zabití mlíka, bez snězení chleba. Tože jo, takže jdeme na to. Tato čili paprička se jmenuje Daemon Red a má 5000 těch jednotek. Já nevím, co to mají ty čili papričky, ale prostě pálí opravdu hodně. Pálí víc než tabasko, víc než česnek. Tak mi držte palce. Je spolksený, ale pálí mě to nehorázně. No tak. Nejhorší, když se napiju, to bude ještě, to pálí ještě víc. Jediný mlíko nebo vodka, nebo chleba, to zeslaví to pálení, ale to je fakt hrozný. Malinko. To jsem chtěl sníst nejdřív dvě ty papričky. Ale to nejde. Ale už to vyprchává pomalu. Už to pomalu vyprchává, to jsem si jenom vysmrkal. Už to pomalu vyprchává, takže furt to pálí tady vzadu, tady to pálí furt. Já, kdybyste se ptali, co mě to osvětluje, tak mě osvětluje čelovka. Osvětluje mě úsporná LED dioda, jenom jedna LED dioda, kdybych jako to můžu předvíst. To možná zatím přestane pálit. Kdyby bylo víc těch LED diod, no zaostřit. Tak už potom ten si svítí všech 21, už potom nevidím, ale vy mě vidíte mnohem líp. Musím uznat. To je jednodušší tou jednou, ono to potom líp vydrží. Díl vydrží. Takže jo. Takže jo, už se s váma z této challenge rozloučím. Kurva to pálí. Pokud se vám toto video líbilo, dejte palec nahoru, neboli like, zanechněte nějaký krásný komentář pod tímto videem a klikněte do červené tlačítko s nápisem odběr a tím nás podpoříte. Dále mi pokládejte otázky na ask@stars.games a to je všechno u další tedy challenge nebo u dalšího let's play. Na viděnou. To pálí.